je to? Já jsem říkal, že to málo. Flory z lava. Ježiš, to je tady, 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 RNG, sečku se. To není RNG, ty jsi RNG Diamond. Ty vole, co? Teď to nebak, abys nespad. Dala do lava. Pak aby ti nikdo neschodil. Lerdy, to se nepropadá pod tebou, ale random. Jo, jo, prostě, teď to nějaký. Můžeme mi rozšetřovat průvek? Je, jsem. Čemu se? Proč se s náma chtěl na kvarci šel hrát, tak ne? Všichni to extra. Bylo zahřívací kolo dost. No, bylo no. Easy, já jsem se nepohnul za celou hrtu. Jseš dobrý. Nejlepší. OK. Tak to jsi pro 18 milionů. Jdu si prosím. Já už to vyhrál jedno, stačilo mi to. O, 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 už zase tohle. Minule to byla prdel. Já nechci. Jo, hrozné, já jsem tam dostal strčenou úplně do píču. Že jo. Ej, Vybile, domone. Ty parchanté. Kdo mě strčil? Martiny, ty jsi strčil. A parka Martiny mě strčil. Tak fajn to. Nice. Dáme mír, dáme mír. No mě to prostě vypadá, že máte mír, ale dobře. Jako strčil parchace. Žiďák. To zjelal do mne. Žiďák, to si parchante. Tak si děláš prd! Nehej, bej myší, nesmíš... Ale si naladě, ty se šmíkneš. Ale já jsem stále myslel, že to bylo. Hej, to, doslova, my jsme skončili v druhý hře. Ne, okolo toho jsme skončili, to je jardní. Pravá otázka je, jestli tohle ta hra je zábavnější než event. Ano. Určitě. Však to bylo vyšek, ale. Tak se ještě tak na vás joinu. Tak jo, skvělý. Hej, bych se. Tak se volí, kdy nedělo, já nevím. Ty umřeš, tak já umřeš. Nebudeš na... Kamu, tak se otačí, ty. Můžete se napojit, to skvělý. To skončilo na tady tohle, to je extrém. Hore, zahřívací, proč jste vlastně... Napojte se zvaxa. Proč jste vlastně na tom konci zastřelili poslední kolo kontra? To, co? Ne,